Ahoj, vítáme vás zpět u našeho dalšího videa. Jsme rádi za hezké komentáře pod minulým videem o hercích, jenž nepotřebují kaskadéry. Tyto ohlasy nás nutí neustále se posouvat dál a i do budoucna se snažit o to, abyste byli co nejvíce spokojení. Proto pro vás dnes máme připravené téma, které navazuje na ztracené hvězdy 90. let. Jelikož se vám naše již 5 měsíců staré video tolik líbilo, rozhodli jsme se pro žebříček, který se opět zaměřuje na 90. léta. Avšak tentokrát se nebude jednat o zapomenuté herce, ale o dnes už často neprávem zapomenuté filmy, které si opět zaslouží dostat se na výsluní. Pojďme na to. Táta v sukni. Dobře, začneme něčím, co je pro někoho možná stále aktuální, ale pro někoho se může jednat o zapomenutý klenot, který už dlouhou dobu neviděl. Věříme, že je mezi vámi spoustu diváků, kteří vidí tátu v sukni minimálně jednou za rok, avšak pro ty z vás, jenž na tento snímek zapomněli, nebo nedej bože vůbec neviděli, jsme tu my, abychom ho zpět připomněli nebo představili. Táta v sukni je příjemná rodinná komedie, která neurazí, ba naopak skvěle pobaví. V našem dětském snímku exceluje dnes již zesnulý Robin Williams, který dokázal stvárnit dva různé charaktery, přesto stále jednu roli. Tento komediální herec zde stvárnil Daniela, otce rodiny, jenž se musí odstěhovat od svých dětí a od své již nemilující manželky. Bohužel pro něj má možnost své ratolesti vídat pouze jednou za týden. Daniel je však velmi vynalézavý a díky svým schopnostem a všelijakým okolnostem se dostane zpět do svého bývalého domu, avšak tentokrát již jako chůva, kterou si najala jeho bývalá žena. Díky převleku, který si Dan bere, se opět může vídat se svými dětmi každý den a být jim tak nablízku, i když o tom nemá nikdo ani tušení. Táta v sukni je nadprůměrná komedie z 90. let, která si podle nás zaslouží objevit se opět na vašich obrazovkách. Trainspotting. Další film z našeho žebříčku rozhodně nedoporučujeme mladšímu publiku a už vůbec ne dětem, rozhodně tudíž nechceme, aby se někdo tímto příběhem inspiroval. Pro dospělé publikum však Trainspotting nabízí zajímavý pohled na život a nabízí akcí nabitý program. Ewan McGregor zde hraje Marka, heroinového feťáka žijícího v Edinburghu, který společně se svými přáteli směřuje ke svému sebezničení. Ať už to může znít všelijak, faktem je, že právě tato role vyšvihla McGregora tam, kde je dnes, a samotný snímek natočený podle předlohy od Irvina Welshe je neskutečně záživný. Divákům přináší obrovskou dávku energie a vytváří střídavé pocity euforie, ale i zhnusení. Režisér snímku má obě strany vyprávění plně pod kontrolou a dokáže zamezit situacím, ve kterých byste se smáli na nesprávných místech a užívali si scény, z něž by vám mělo být zle. Dokonce tu i skvěle funguje Markův komentář během celého snímku, na což spoustu jiných snímků dojelo. Trainspotting dokázal využít vnitřní monolog hlavní postavy k průběžnému udržení tempa a celkově filmu velmi pomáhá. Po 21 letech jsme se dočkali pokračování této zapovězené bandy, které se také vcelku povedlo, avšak první díl stále zůstává nepřekonán. Kokosy na sněhu. Na 5. místo jsme zařadili snímek, který v nás žije dodnes, avšak spoustu diváků na něj již skoro zapomněli. Legenda mezi snímky z 90. let, jenž nemusí mít ty nejzajímavější hvězdy, ale dokáže zaujmout skvělým příběhem a zábavným dojmem. Kokosy na sněhu jsou z dob, kdy ještě Disney zkoušel natáčet sportovní inspirativní příběhy a vcelku se mu to i dařilo. Nikdo původně nečekal, že by komedie z jamajského prostředí ještě k tomu o bobistech měla sklidit takový úspěch. Když k tomu přidáte odmítnutí role od Denzla Washingtona, Eddieho Murphyho a Tupacovi problémy se zákonem, kterému znemožňovali účast ve filmu, doufáte aspoň v to, aby se film zaplatil. A zde se to povedlo, dokonce 10násobně. Za vším stojí předem nastolená nálada filmového štábu, která se přenesla i na plátna. Dodnes se podle nás jedná o jednu z nejzábavnějších sportovních komedií, a to i přesto, že už je téměř 30 let stará. Hlášky jako někteří lidé nevěří, že jamajský bob zvítězí, v naší generaci stále přetrvávají, avšak na film se dnes již nikdo příliš nedívá. Proto si myslíme, že kokosy na sněhu mohou být tou správnou volbou pro váš dnešní večer. Na hromnice o den více. Film, který jsme už zařadili do našeho staršího videa, který pojednává o časových smyčkách, neunikl naší pozornosti ani pro dnešní žebříček.
Náhromnice o den více je velmi příjemnou oddechovou komedií, při které můžete vypnout, odpočinout si a dokonce i zapřemýšlet, co byste asi v takovéto situaci dělali vy. Bill Murray tu má skoro one-man show, kdy stvárnil televizního moderátora Phila Connorse. Ten jako každý rok vyráží do pensylvánského městečka, kde natáčí reportáž o každoročních oslavách Hromnic. Bohužel tentokrát ho zastihne obrovská sněhová kalamita a od té chvíle se ocitne uvězněn v časové smyčce. Phil se každé ráno probouzí do stejného dne, konkrétně 2. února, aby natočil znovu a znovu reportáž o oslavách Hromnic. Tato skutečnost mu dává naprostou svobodu v tom, co může vyzkoušet, avšak také mu nedává žádnou možnost, jak se z toho dostat pryč a žít dál svůj život. Phil se tedy rozhodne využít příležitost k tomu, aby dostal dívku svých snů, jeho vlastní produkční Ritu. Každý den sbírá informace, jak na ní co nejlépe zapůsobit a přitom zažívá ty nejvíce šílené okolnosti. Na Hromnice o den více je skutečně zábavná komedie, která je velmi typická pro amerického herce Billa Murrayho a my už jí podruhé doporučujeme. Tanec vlky. Pojďme se však od komedií odprostit. Naší finálovou trojici totiž otevře nejstarší film z dnešního žebříčku, dobrodružné drama Tanec vlky. Kevin Costner v jeho nejlepší éře zaujal jak pozici režiséra, tak i hlavního herce a i přes neuvěřitelně těžkou práci se mu podařilo vytvořit perfektní dílo. Snímek Tanec vlky je neprávem přehlížený klenot 90. let, který byl oceněn 7 Oscarovými soškami a jedna z nich byla dokonce za nejlepší film tohoto roku. Pro mnohé se také jednalo o první snímek, jenž mohli shlédnout v tuzemských kinech po sametové revoluci. Je tedy jasné, že Tanec vlky je opředen úspěchy, avšak v dnešní době nám připadá, že už po něm nikdo nevolá, dokonce ho ani spousta lidí nezná. Příběh pojednává o poručíkovi, který byl těžce zraněn v bitvě a je na vlastní žádost poslán do opuštěné pevnosti na západní hranici státu. Zde se spřátelí s osamělým vlkem a zároveň se pokusí navázat kontakt s indiánským kmenem. Postupem času si u kmene vytvoří důvěru a přesune se žít přímo do jejich osady. Avšak jeho budoucí poklidné plány zatí jeho bývalý zaměstnavatel a poručík je tak zajat americkou kavalérií, jenž s ním zachází jako se zrádcem. Tento dramatický příběh nádherně ukazuje krásu a historii Spojených států a to hlavně díky skvělému Kevinu Costnerovi. 12 opic. Věříme, že zrovna na snímek 12 opic většina z vás nezapomněla, ale skutečně, kolik z našich diváků ho nedávno vidělo, myslíme si, že už jich tolik nebude. Proto jsme si řekli, že to je skvělá příležitost, jak snímek připomenout a trochu ho oživit. Jediné opravdové sci-fi v dnešním žebříčku se dá považovat za jeden z nejlepších snímků vůbec, a to především díky skvěle vymyšlenému příběhu a také perfektním hereckým výkonům Bruce Willise a Breda Pitta. Příběh začíná v roce 2035, kdy se vědci pokouší pomocí stroje času proniknout zpátky do minulosti, konkrétně do roku 1996, aby předešli katastrofě, jenž zahubila 99% celkové světové populace. Jedním z dobrovolníků je vězeň James Cole, hraný dříve zmíněným Brucem Willisem, kterému však cesta úplně tak nevíde a on se ocitne v roce 1990, tudíž o 6 let dříve, než je potřeba. Kvůli svým výrokům končí v blázinci a zde potkává Jeffreyho, hraného Bradem Pittem. Po návratu zpět do své přítomnosti se po dalším neúspěšném pokusu na potřetí skutečně dostane do roku 1996 a konečně může naplno plnit svůj úkol, jenž zní vypátrat skupinu ekologických teroristů zvanou 12 opic. Více než 25 let starý snímek je dnes již uznávaným kultovním filmem, avšak možná by nebylo špatné si ho sem tam připomenout i na našich obrazovkách. Pokud se vám naše videa líbí, odměňte nás kliknutím na tlačítko odebírat, aby vám neutekla naše nová videa. A my jdeme na první místo. Leon. Na prvním místě se umístil francouzský film s prostým názvem Leon. U mimo amerických snímků je ještě více častější, že se dostanou do zapovězení a my máme pocit, že i zde k tomu pomalu dochází. Což je bez pochyby ohromná škoda, příběh osamělého vraha, který žije uprostřed města ve svém malém bytě, je totiž plný dramatických i akčních scén. Hlavní role se ujal sympatický francouzský herec Jean Reno a po jeho boku se poprvé před kamerami objevila teprve 12-letá Natalie Portman. Natalie zde stvárnila dceru jednoho z Leonových sousedů, který obchoduje s drogami.
Bohužel pro ní tento nebezpečný biznis se jejímu otci silně nevyplatil a Matilda tak přišla jak o rodiče, tak i o dva své sourozence. Leon se i přes prvotní pochybnosti mladé dívky ujmul a v podstatě ji zachránil. Ta však netouží po záchraně, ale po pomstě. Společně tak tato podivná dvojice přežívá a Leon postupně učí Matildu, jak zabíjet, a na oplátku se Matilda zas o Leona stará. Velmi komplikovaný vztah, jenž je zasazen do krutého světa sériových vrahů, nabízí každému divákovi možnost vytvořit si na příběh svůj vlastní názor. Za nás se však jedná o velmi povedené a kvalitně zpracované kriminální drama. Dnešní video se pomalu chýlí ke konci a my doufáme, že jste se podobně jako u ztracených hvězd 90. let opět bavili. Napište nám do komentářů vaše zapomenuté filmy z 90. ať si může každý náš divák do seznamu přidat alespoň jeden další snímek. Samozřejmě, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zde zanechat like a i odběr, pokud stále nemáte. Zároveň budeme velmi vděční za sdílení, ať se můžeme neustále zvětšovat. Pokud byste měli nějaké návrhy na nová videa, určitě nám je napište do komentářů. Pro dnešek se však s vámi loučíme, vaše filmová sedmička.